Krásný dobrý den, vítám vás u dalšího dílu e-commerce naledu. Moje jméno je Michal a jsem tu s Adamem. Ahoj. Adame, dneska jsem si připravil trošku handlivé pití, bude to erotikon, ale zároveň nás čeká i téma, který vlastně bude trošku stydlivý, protože nás čekají erotické e-shopy. Budu se červenat? No, možná se budeš stejně červenat, nebo budeš trošku růžovej jako tenhle drink. Tak na zdraví? Nebo jako slon? Na zdraví. Nebo jako slon. Já tady mám defekt v brčku. Ty spíchnul. Já jsem píchnul. Tak to je dobrý, to je k tématu. Tak to je k tématu, přesně tak. Co tím handlivým tématem myslíš? Jinak drink moc dobrý. Hele, jenom abych představil drink zase tradičně, tak je to gin, Campari, trochu, co? Grep tam je? Grep tam je, přesně tak, grepová šťáva, citronová šťáva a single syrup, čili cukr. Je to vyšejkovaný a je to takový svěžejší. No. Myslím si, že dneska na tohle téma úplně ideální. Takže, co tím myslím? Dost často vlastně se o tom moc nemluví, je to takový jako pod rouškou tajemství, nikdo moc to nechce kupovat, ale zároveň to všichni vědí, znají a kupují. Jsou to erotické e-shopy. Nebo zboží spíš. Jasně, erotické e-shopy, myslím se, do toho zapadají i další vlastně věci, které jsou na e-shopech běžně kupované a nedají se úplně promovat. Ne každý ti na ně e-shop udělá. Myšleno HHCčko a podobné věci. Samozřejmě, ať už jako ty úplně legální věci, nebo ty skoro legální věci, alkohol taky, tabákový výrobky, prostě všechny tyto ty věci, které nejsou úplně takový běžný, ale dneska se zaměříme hlavně na ty růžový slony. Jo. Já bych možná začal trošku kontroverzní otázkou. Teď se bojím trošku, kam to bude směřovat, ale co dělám v ložnici, ti neřeknu. Jako. Jaký máte? Jak často nakupuje? Jaký máte vybavení? Ne, jak ty vnímáš etiku v rámci vlastně jako dělání e-shopů nebo starání se o marketing pro tyhle firmy? Ať už je to alkohol, tabáky, HCčka, prostě všechno tohle, co spadá do nějaké kritické skupiny. Já v tomto mám asi trošku furt jako neúplně vyhrazený názor, ale myslím si, že tohleto se vždycky odvíjí strašně moc od toho, jaký máš přímo názor na ty jednotlivé produkty. Mm-hmm. Ale pro mě, když bych to měl shrnout, e-shop pro, když to řeknu, úplně běžnýho prodejce prostě tabákových výrobků bych úplně dělat nechtěl. Mm-hmm. Nechtěl bych ani nějakým způsobem se v tom jako úplně zaobírat, ale e-shop pro, já nevím, výběrový vína, e-shop s vyloženě doutníkama. Mm-hmm. Zážitkový, požitkový věci. Obojí by the way jsme dělali, takže jo. Kdybys to řekl, to bylo trošku chytá, kdybys to řekl jinak, tak tě hned smažím za to, že nemluvíš pravdu. Je to přesně tak, ne, ale jakože jakmile to jsou takhle výrobky opravdu zážitkový, požitkový a je to, když to řeknu, takový to, že si to užiju, není to, že to podporuje závislost. Já bych třeba nedělal online kasino. OK. Jo, a zároveň bychom byli brutální pokrytci toho, že tady slopeme drinky a měli bychom problém s e-shopem s alkoholem. Jo? To je zase jako, pojďme si nalít čistýho vína, to bychom byli úplně asi proti sobě. Jo, jako nejsem určitě takový ten člověk, který když by dělal e-shop s alkoholem, tak by namýšlel veškerý ty možný taktiky toho, jak toho zákazníkovi mu prodat toho co nejvíc, tak aby to vypil co nejrychlejc. Ale opravdu ta zážitková věc, protože myslím si, že tabákové výrobky sami o sobě nemusí být nutně ten problém. Problém je to, jak jsou zpracovávaný, jak jsou masový a jaký způsobují prostě reálně zdravotní potíže, jak jsou návykový. To samý alkohol, to samý může být vlastně cokoliv. Jo, to může být i cukrovinky. Můžeme mít stejný téma k bonbonům. Jo, asi bych, jako já to tak nevidím, že bonbony, ale chápu, jako kam ti míříš, že bonbony prostě můžou, že mají cukr, taky ti škodí a tak dále, jo, ale zase ta společnost to bere trochu jinak. Když si vezmu a já úplně na začátku své kariéry v podstatě jako UXáka, tehdy webdesignera, tak jsem dělal e-shop pro vlastně jmenoval se to, jestli se nepletu, Planet Boys. Byl to e-shop pro vlastně homosexuály,
lidi vlastně, který vlastně, a bylo to specifický, vlastně speciálka pro tohle, vlastně tenhle segment. A tehda, protože jsem byl fakt mladý kluk, teď jsem taky mladý, krásnej sice, ale už, Pardon, já jsem se nechtěl smát. ale už mám něco jako asi trochu za sebou, pár šedin už tady je, ale tak jsem se styděl, jako bylo mi to fakt jako zvláštní, protože a já proti tomu vůbec nic nemám. Ať si každý, kdo chce, s kým chce, prostě je mi to úplně jedno, ale cítil jsem se trochu jako divně, jinak. Jo, protože když jsem tam na obrázku dával nějaký jako dildo, prostě, nebo košíček na varlata a podobné věci, tak prostě mě to přišlo trochu divný. Rozumím, docela to chápu, myslím si, že tam se vždycky i propisuje to, v jakém prostředí člověk vyrůstá, k čemu se jako dostane a podobně. A jak jsi říkal, bylo to na začátku kariéry, to bude 15 let zpátky třeba? No, 15 let cca. Jo, tak i ten svět to vnímal jinak. Jo. Myslím si, že před 15 lety celkově pohled na tyhle ty věci byl trošku jiný než je dneska. Myslím si, že ta společnost se tomu mnohem víc otvírá celkově, teď nemyslím vyloženě tady sexualitě, ale prostě jako všem těm tématům. Takže celkově si myslím, že úplně chápu ten tvůj postoj. Není to tak, že by se člověk vyloženě styděl za to, jakou dělá práci, pro koho dělá nebo tak, ale prostě je to takový, je to prostě takový lehce tabu téma stále. Jo. Nicméně já se snažím to téma vlastně rozbíjet a dost často se stává, že vlastně klienty, když máme nějaký obchodní meeting a já chci něco ukázat, tak dost často ty jakoby e-shopy, erotiky, třeba růžový slon a tak dále, tak mají fakt dobrý jako nápady, UX-ko, pracují extrémně dobře s recenzema a tak dále. A já prostě řeknu, hele, nebojte se, jenom možná se trošku leknete, tak šup, tak tam chválím prostě na meetingu růžového slona. Někdo kouká trošku překvapeně, někdo trochu míň, ale vlastně já se snažím trošku rozbíjet tyhle jako stereotypy. Ale za mě nebo v UX auditech tohle děláme. Jo? A za mě je strašně super z těch e-shopů čerpat, protože tím, jak oni mají tu stíženou situaci toho, že placený reklamy, a podobně. A samozřejmě je to lehce tabu, musí vymýšlet prostě reálně taktiky toho, jak tomu zákazníkovi prodat, tak aby on se nestyděl vlastně a neměl nějaký pocity toho, že tam nechce nakupovat. A tak samozřejmě musí reálně inovovat a vytvářet věci, které ostatní e-shopy vůbec nemusí na ně ani myslet, jo? Protože pokud prodáš boty, tak je úplně jedno, že ti přijde krabice s botama. A je na tom úplně jasně vidět, že to jsou boty a že tam jasně je jméno e-shopu. Jo, ale pokud by ti prostě přišla krabice ve tvaru velkého černého dilda, tak by se asi trošku koukal. Jo, to je, no, asi bych trochu byl překvapený. Když si vezmeme to, co musí ty e-shopy vlastně překonat, jo, zmiňoval si, že nemůžou vlastně promovat, nebo asi by neměli. Samozřejmě můžou, spíš ale mají jako... Mě zajímá po té marketingové stránce, že jo, já jako klasický e-shopář, tak využívám PPCčka, využívám displejovky, Heureku, brandové kampaně, nevím, jaký ještě všechny kampaně a nemám omezení. Jo. Teď jsem v segmentu, co zmiňuješ, prostě kde jsou omezení. Tak jako co všechno ten člověk musí, a nemusí to být jenom ten sex shop, ale pojďme se bavit obecně v téhle jako zakázané nebo limitované nějaké jako sféře. Tak co to je vlastně? Co všechno musí překonat ten e-shopař? Tak ty vlastně jakýkoliv produkt, který vlastně se do toho spadá, nemůžeš promovat. Jo? Jakmile jako přímo využívat PPCčka přímo na ten produkt. Což tě extrémně limituje, ale samozřejmě ty máš jakoby i jiné možnosti. Bohužel. Takže já jako reálně neuvidím, když si dám jako nevím, Robertek, tak mě tam prostě nevyskočí jako shoppingy na dilda. Jo? Nebo upřímně něco myslím si, že co se tohoto týče, tak je to limitovaný věkem a záleží taky síť od sítě. Okay. Ale ty, myslím si, že a teďko nechci být branej, protože jako v těch reklamách nesedím denně, takže opravdu nevím, ale nechci být braný za slovo. Myslím si, že co se týče sexuálních pomůcek, tak tam seš limitovaný spíš věkem toho uživatele, což znamená, pokud to je registrovaný uživatel, má tam vyplněný věk, tak ty reklamy by měly být zobrazovatelný. U alkoholu a tabáku, návykových látek celkově, tak tuhle možnost nemáš. Já jsem na to trpěl, když jsem měl tehdy e-shop s vínem, tak jsem prostě jako trpěl jako zvíře, že najednou z toho celého, co jsem byl zvyklý, tak jako mě se škrtlo jak 50% možností, nevím, jak je to teď, ale je prostě jako bylo to pain, no. Jo, ale a tam je i problém toho, že ty kolikrát jenom to, že máš ty produkty vlastně na tom webu, tak už ti nastávají problémy.
Jo. Protože i třeba brandové kampaně, kde vlastně nemusíš vůbec zmiňovat ty produkty, nemusíš zmiňovat to, že to je alkohol nebo cokoliv takového, tak stejně můžou být limitovaný tím, kam cílej. Jo, zase nějakou zkušenost řeknu, že jeden náš klient prodával, co to prodával, nebo co to prodává, vlastně věci na myslivost a ukázalo se, že třeba právě posílal tam do feed do Google a měl tam jeden obrázek nebo pár obrázků, kde měl optiku. Vyloženě jako mířící optiku a ono to vyhodnotilo jako zbraně, takže mu to sekli. Jo. A prostě já jsem říkal, a to je jako úplnej pain. Jo, prostě. Máme klienta, kde ho spravujeme i marketingově, jsou to produkty pro pedikéry, jsou prostě pilníky, nůžtičky a podobně. A spoustu těch produktů nám to vyhodnocuje jako zdravotní pomůcky, jako zdravotní prostě sortiment a taky nám to nepovolí promovat. Jo, přitom vůbec to s tím nemá nic společného. Kolikrát člověk prostě musí se dohadovat, musí se odvolávat. Je důležitý znát dobře ty pravidla, ale bohužel jako Meta, Google, tak se úplně jako nepovídají s těma lidmi, co si budem. Takže jako v tomhle jsi extrémně limitovaný. Co ti samozřejmě pomáhá, tak je organika. Tam musí být jako všichni hrozně silný a je to i vidět u těch e-shopů, že v té organice se snaží. Nikdo nemá hezčí prostě texty produktů, než mají sex shopy. Jo, jako reálně prostě, protože musíš. Jo. A takže pracuje se s tím způsobem, ale moji ty limity nejsou jenom v tomhle. Jo, jakože ta reklama je ta jedna věc, je to mnohem těžší, ale máš ty možnosti a zase to můžeš třeba víc u toho vína, tak vytvořit komunitu těch vinařů, tak není takový problém. Vytvořit komunitu, když máš sex shop, může být trošku složitější. Ale zase, jo, jde o to, jak k tomu přistoupíš samozřejmě. No a komu se to daří na tom českým, popřípadě slovenským trhu, ale budeme spíš se bavit o českým? Tak růžový známe všichni. Oni hrozně využívají ten offline, protože ty limity prostě takový nemá. A jako reálně to je velice úspěšný e-shop. A ty mě přijdou jako taková ta number one. No ale paradoxně number one sice jo, ale když si vezmeme, že Erotic City, jestli si myslím, že se tak jako jmenujou, tak ty tady byly první, vlastně jsou jako všude retailově. Kamenný prodejny. A vlastně jako já mám pocit, že jim jako v tomhle ujel jako brutálně vlak. Jo. Že prostě já si myslím, že oni e-shop měli. Měli e-shop docela brzo, ale právě, že vůbec nevěděli, jak se dostat mezi ty lidi. A to je právě ono, jak je to těžký, tak přijít na to není úplně jednoduchý, prostě musíš na to jít opravdu jako hodně robustní strategií a i je strašně těžký říct prostě tady agenturo pojď, protože většina těch agentur taky neví, jak k tomu přistoupit. Jo? A spousta těch agentur i řekne, no ale my tohle dělat nechcem. Jo, protože to je proti nějakým našim kódům a podobně. A v ten moment tak ty máš jako malý množství těch lidí, co ti jsou schopní pomoct, malý množství těch lidí, co jsou ochotní ti pomoct. Takže vlastně vybíráš z malého soudku a samozřejmě ty agentury, které jsou ochotní i schopní pomoct, tak si na to vydělají ty peníze, protože můžou hodit hodinovku, která je zajímavější. Jo. A takže ty bys nechtěl jako se celý den hrabat v dildech a v robercích a v nějakých jako vazelínách na kule a podobně? Ale jako to je sen, ne? To je přece jako, to je dream. Kdy jindy, než si ráno otevřít v 8 hodin prostě ten e-shop a koukat se tam na vibrátory. Ale je to prostě přesně, jak říkáš, že to je ten dream. Ne, tak jako upřímně, já mám tu výhodu toho, že by se v tom hrabal někdo z mýho týmu. Že? Okay. Ale ty bys to kontroloval, ty bys jako koukal na to, jako jestli to mají hezký. Já bych koukal na čísílka. Ne, jakože za mě, jak jsem chtěl říct, ty agentury... A takový grafik náš, jako ten by si myslím si v tom, jako ten by si taky jako v tom vyžíval. No jasně. Ne, hele, za mě myslím si, že jako v efektu tohodle, tak mě by tohle bylo úplně jedno. Spíš právě i na to koukám tak z hlediska té konkurenceschopnosti, tím, že právě těch agentur není moc, tak si můžeš nastavit i vyšší hodinovku a na to pak ty e-shopy často doplácej, protože ty agentuře místo prostě 15 stovek platí 3,5 tisíce, ale co mají dělat? Jasně. Jo. A taky často vidíš, že tyhle ty e-shopy tak mají vlastní marketingový týmy, vlastní lidi, protože reálně se jim to vyplatí. Jasně. Ne, ale ono, já zase, když to vidím z toho pohledu toho zákazníka, nebo respektive jako o tom, jak přemýšlej, jak správně vlastně jako... Ty už to vypil? Já už jsem to skoro vypil. Ještě tam mám jako nějaký jako drobnost, ale už... Takový veselý. Takový veselý, no. Ne, tohle bylo takový jako svěží, jenom takový letní pitíčko.
Nicméně, když se bavím o tom zákazníkovi, tak co si myslím, že velmi rychle pochopili tyhle e-shopy, nebo minimálně ten růžový slon, tak je jaký otázky, a to je krásně vidět jako uživatelský výzkum, jo? Jako jak pracovat správně se zákazníkem a jak odhalit všechny ty jako trable. Kdyby na to nepřišli, tak je to jako blbý. A vlastně došlo tam k tomu, že když se podíváme na ten e-shop, tak máme vlastně tlačítka diskrétní balení, diskrétně nakoupit a vlastně jako hrát si s tou diskrétností, jo? Že prostě ano, když si tam vybíráš nějaký jako prostě, ať je to cokoliv, je to jedno, co si tam kupuješ, ale už tam vlastně nakupuješ, tak asi úplně nechceš, aby když ti přijde do kanclu nebo i domů, nebo to je jedno, jako kam, ale nechceš, aby to někdo věděl, odkud to je, čili bohužel tím úplně jako vlastně jako brandový krabice neexistujou a vlastně snažili se a snaží se vlastně ukázat tomu zákazníkovi, že se nemusí bát to nakoupit, že vlastně mu to nepřijde tak, aby to každý viděl. A vlastně co dělají ty e-shopy je, tak balí to do nějaké krabice, nebrandované, obalí to černou folií, klasickou prostě. A napíšu na to, tohle rozhodně není dildo. A posílají to vlastně ještě z jiný firmy. Jo. Oni vlastně růžový slon, nevím jak teď, ale historicky to tak bylo vždycky, nebo další sex shopy, tak neposílají to z vlastní, jakoby z SROčka, růžový slon SRO, jo, nebo něco podobného. A i na tom detailu produktu bylo ukázané, nebo v košíku, jak bude vypadat to balení, ano. Aby ty lidi fakt se toho nemuseli bát. Jo. A to je právě ono, že oni pochopili toho zákazníka, pochopili to, s čím on vlastně musí jakoby soupeřit v té své hlavě, co ho vlastně zajímá, opravdu se doptávali a přišli s řešeníma, jak usnadnit ten nákup a jak vlastně je přesvědčit k tomu, že to je ta správná volba, že se nemusí bát, že to bude všechno v pohodě. A jo, jakože za mě tohle to jsou přesně ty překážky, které musí procházet. Další jsou například platební brány. Řešili jsme to zrovna včera. Ne každá platební brána dokáže, a dokonce málo která, například pokud máš věci CBDčka a podobně, tak pokud vím, tak na českém trhu je jedna. Já co vím, tak je to Payu. Ta zvládá? Ta zvládá. Ta dává výjimky, no. Zajímavý. CBDčku, respektive jako HCčku má podobně. Aha, tak okay. Payu, jo. Tam pak Stripe ještě, ale ten je takhle. Dřív to tak bylo, teď už ne, ale vím, že Payu, jo. Tam je totiž problém toho, že ta limitace není kolikrát té platební brány, by to bylo jedno, ale ta limitace přichází z těch bankovních asociací. Visa a Mastercard to blokujou. A Visa a Mastercard, přesně tak. Jo, a to jsou přesně ty problémy toho, že nakonec stejně bude muset být vytvořená další platební brána, která to zase chvilku pojede, protože každý to postupně zablokují. Ale já jsem se právě kolikrát o tom bavil s klientem, a jak zmiňuješ, je to o risku té platební brány a tom, jakým způsobem takhle. Jo, někdo to umí dlouhodobě držet, někdo krátkodobě. Samozřejmě ty vlastně zprostředkovatele si tam dají jako vyšší poplatky, protože určitým způsobem nebo hodně riskujou. A dojde k tomu právě, že jako jsou balance i v zahraničí, třeba v Polsku, jako jsou nějaký tyhle zprostředkovatele, který jako do toho jdou, ale někdy to dopadne, někdy to nedopadne. A myslím si, že třeba Payu má už takovou sílu, že prostě si to umí vlastně jako tohle vyhandlovat nebo umí být jako silná v kramflecích, protože ten klient to má a je to, že jo, HHCčko, předtím to bylo CBDčko a jede na tom pořád. A už x let. Jo, tam taky jde o to, jestli ještě přijímají další e-shopy a takhle, že jo, to je vždycky je to otázka, ta otázka. Jasně. Ale i z tohoto pohledu, a zase jak říkáš, a myslím se, to se tady bude točit furt, řeknou si víc peněz, protože můžou, protože co máš dělat jinýho, ty musíš vlastně. A to si myslím, že pro tyhle ty e-shopy, který mají specifický zboží, který vlastně je na nějakým ať už tabu nebo na nějakým pokraji legality prostě, tak vždycky to budou mít mnohem těžší a mnohem dražší. Všechno. I z hlediska kontrol úřadů. Jo, jakoby reálně nemyslím si, že jsou e-shopy, do kterých přijde kontrola častěji, než jsou právě třeba s HCčkem nebo CBDčkem. Jo, OK. No a co jsou ještě ty další mantinely, nebo tak popsali jsme prostě problém s reklamou, problém s vlastně platební bránou, pochopení správně toho zákazníka. Vlastně já mám pocit, že jako těch překážek v
tomhle segmentu je tolik, že já kdybych se rozhodoval, jako do jakého segmentu vstoupit, tak vlastně mi to vůbec nedává smysl. A vlastně to není ani vykoupený tou cenou, protože ty e-shopy vlastně neprodávají násobně dražší jakoby produkty. Jo. Je to strašně těžký biznis, ale máš za výhodu toho, že nemáš tak velkou konkurenci. Že tam jsou vstupní bariéry, jo? Jakože... Přesně tak. Jo, jakmile jsou vstupní bariéry, tak ta konkurence není tak velká. A hlavně ty máš tu možnost že podnikatel, který neuspěje, je ten, který řekne zavírám krám. Jo. Nebo rozumnej. Jo, hele, vždycky jako záleží, kde máš ten strop, ten limit, jo. Jo, ale vlastně dokud si řekneš ne, prostě nezavřu, tak furt funguješ. Jasně. Furt jsi vlastně úspěšný podnikatel v uvozovkách. Ale vydržet, přejít přes ty bariéry a vlastně dostat se k těm zákazníkům, je to mnohem těžší. A když se ti to podaří, tak můžeš mít tu dlouhodobost toho, že vlastně jen tak nepřijde další konkurence, která by tě jen tak vyřadila, protože reálně ty nemáš placenou reklamu, ty máš strašně málo možností dostat se před ty lidi a fakt se jim jako vecpat jako ten novej jako vstupující na trh a málo kdo vezme 100 milionů a řekne Vidíš, a to je jako hrozně zajímavý, když se bavíme o nějakých vlastně jako nástupcích konkurence a marketplaceů a různých těchto věcí, tak OK, ale segment zbraní, alkoholu, erotiky a těchto věcí jako vlastně nikdo takový není. Jasně. Jo, protože ten marketplace, tak reálně už ten je na pokraji toho, že jako já tam můžu vlastně dát cokoliv. A oni jsou ale ty, co za to v efektu můžou já si myslím, že to i dost blokujou, ne? Nebo... Jo, jako hodně. Jsou tam automatické kontroly, jsou tam manuální kontroly, ale spíš jde právě o to, že oni si musí dávat hotový z bacha, protože jakmile na ně by přišla nějaká jakákoliv prostě blokace nebo cokoliv, tak to nemá dosah jenom na ně, ale na reálně stovky nebo tisíce e-shopů, který na tom vlastně prodávají. Jasně. A nemůžou si to vlastně dovolit. Co znamená přesně? Bavíme se tady o tom, že přicházejí obrovské firmy, který tady pálejí miliony a miliony, ale co udělají s e-shopem, který prodá sexuální pomůcky? Nic moc. Upřímně nevím, nedělal jsem se jako konkurenčku třeba toho Růžovýho slona versus Temu a Allegro, ale nemůžu si úplně představit, že jim tolik konkurujou. Taky si myslím, že to není úplně ten případ. Jo, navíc koupit si vibrátor na Temu, to si myslím, že musí být docela odvážný člověk. No, záleží, jestli tam chce nějaký příplatkovou výbavu nebo ne. Jo, tak jako se to pak, no to je jedno, nebudeme zacházet hluboko. No. Já s tím zkušenosti nemám. Ne, fakt ne. Nikdy jsem nekupoval. Jednou jsem kupoval to, ale to bylo ve fyzickém obchodu. Nikdy jsem nekupoval online nic v tomhle jako segmentu, že nějaký erotický jako pomůcky. To nikdy. Ale mám to, myslím si, nastudovaný víc, jak každý druhý zákazník. Jo? Z edukačních důvodů. a potom a jednou jsem kupoval kamarádovi fyzicky jako něco v Erotic City. Jo, měl z toho radost. Měl z toho radost, nějaký bičík nebo něco takového. Jo, ale já jsem teda taky nenakupoval, jo, ale přesně jak říkáš, ty e-shopy člověk jako prochází, protože vlastně reálně za mě to obrovský zdroj informací pro to, jak k tomu přistupovat jinak a líp, protože tyhle ty e-shopy tím, že mají ty obrovský bloky, tak musí. A mně se líbí právě e-shopy třeba Bonghemia, nevím, kolik lidí to bude znát, taky jsem nenakupoval, nejsem prostě cílovka, nejsem zákazník, ale reálně to, jak oni vnímají ten svůj brand, to, jak oni vlastně tu svoji značku jsou schopní jakoby komplexně pojmout, tak si s tou udělat prostě srandu, jako tady zasponzorovat brněnský zoo zvíře Bongo. A to je nějaká surikata, ne? Bez tak. Hej, to je nějaká antilopa nebo něco takového, jakože... A on se jmenuje jako Bongo, jo? No ne, to je vyloženě druh zvířete. Aha. To je jakože nějaký takovej nějaký sudokopník, neřeknu ti jako přesně asi popis, ale a přesně, a to je ta prdel, oni o tom udělají videa, udělají o tom prostě hromadu postu na socky, dají to té svojí komunitě a je to stojí 3000 za rok, protože jo, jako reálně to je úplně to dokážu jako feelovat, že OK, tak thank you page, tak Antilopa Bongové. Jo, přesně. Jo, sponzorováno lezo, tohle. A to je přesně ta sranda na tom, že vlastně hledají ty cesty, jak vlastně dostat to, co dělají,
před ty zákazníky, aniž by řekli, prodáváme trávu. Jasně, no. A Jo, jako dává to smysl. Jo, že je dobrý si ze sebe udělat trošku srandu. No, a třeba, že jo, Tesla, tak na thank you page, tak když jsem tehda, to už je skoro 5 let, tak když jsem objednával Teslu, tak vlastně jako... Měli upsell diesel agregát? Nebo co? Ne, normálně já jsem odeslal to a tam byl ježek, takhle, který, mám to dokonce vyscreenshotovaný, prostě jako úsměv, 5K, jo, nebo jako... Jo, a prostě jako ty vole, tak nejserióznější, prostě kupuješ si auto za raketu a prostě oni ti tam ukážou, vole, ježka, vysmátýho ježka. Jo, to je prostě jako, to je vlastně ten Elon Musk ta prdel, jo, jako z toho. Jo. No nic má, zpátky k... Jo, přesně, ale za mě tyhle ty e-shopy pracují strašně silně se svým brandem, protože musí. To je to, co... Tam pokud jako konečně získají toho zákazníka přes všechny ty překážky, které mají a nakoupí, tak přece potřebuje, aby nakupoval furt. Protože prostě mě to stálo vás, jako normální e-shop, tak stojí pro klik toho zákazníka 10 korun, občas se proklikne dvakrát, to stojí 20, nakoupí za 1500, tak vás stál 40 korun prostě zákazník, který nakoupil za 1500 a jestli nakoupí znova, no tak když nenakoupí, neděje se za stolik, vydělali jsme na něm dost. Reálně tyhle ty e-shopy mají tak moc překážek, že získat toho zákazníka je strašně drahý. Offline reklama je strašně drahá, je strašně neefektivní. A ještě další věc je jako OK, tak když už ho získám, tak prostě jako nějaký care, že jo, nějaká ta jako fáze, kdy prostě mu budeš posílat newslettery. Ty vole, asi jako nechci dostat newslettery do e-mailu, prostě hele, ty vole, jak se ti líbilo tady dildo, jak jsi s ním byl spokojený, udělej mi recenzi, vole, jako. Jo. Už si zavibroval. No, to je jako, já už ti budu cházet baterky, chceš ještě další, jako, ty vole, jako, že to si nedokážu představit. Myslíš, že Růžový slon prodává třeba jako baterka? Ačka, já si myslím, že jo. Asi jo, no. To je, na tím jsem se třeba nikdy nezamyslel, ale to je dobrý upsell. Na to mají ty marže, bak. Jo, ale přesně, ty nemáš prostě možnost s tím zákazníkem fungovat z toho konvenčního jakoby způsobu. Pohodě, když budeš potřebovat nějaký slovo, já ti ho tam hned pošlu. Já už jsem dneska úplně vymiletej. Takže jo, jakože z tohoto pohledu nemáš ty konvenční cesty, hledáš ty nový, hledáš vlastně, jak jinak k tomu přistupovat a ta práce s brandem, tak je na těch e-shopech strašně, na těch úspěšných, tak je strašně silná a myslím si, že spousta těch běžných e-shopů, který to mají jednoduchý, by se to měli učit. Protože když to budou dělat taky, tak uspějou i na tom svém jednoduchým poli. Jo. A víc. Ještě jedna brutalita, kterou jako třeba ten Růžový slon dělá. Nevím, jestli bych v té roli chtěl být, ale jako klobouk dolů jsou jejich testerky. Myslím si, asi víc testerky. To nevíš? To vůbec nevím. Oni mají normálně jako baby, který jim to testujou. Justý. A normálně jsou k tomu i videa. Právě jsem se chtěl zeptat. Jo. Aha. Komplet. Hustý. A myslím si, že to je pod nějakou jako sekcí nebo nějak tak, ale a vlastně nevím, možná, teď si to nevybavu, možná to mám trošku zkreslený, protože říkám, nejsem takový velký jako uživatel. Koukal jsi na Růžový slon a pak zkoukal na nějakou jinou stránku a tam to někdo testoval. Ne. Ale buď to dělají tak, že si s tím jako hrajou, jakože jenom prostě for fun, jakože třeba jako je tam nějaký gumový dildo nebo nějaký Robertek a tak jenom jako ukazují, jako jak je to silikonou tohle, jo, prostě jak je to velký, malý a tak dále. Ale vlastně fakt jako na tom vidíš, že to prostě někdo drží v ruce a prostě testuje. Jo, nevím úplně, jak... Počkej. Nevím, jak to je, jestli opravdu jako to zkoušejí v praxi a pak jenom o tom mluví, anebo to ukazují. Možná to jenom mluví v praxi a pak to ukazují. Teď se nejsem jistý, už se mi to slívá. Jo, OK. Zajímavý. Ale to je vlastně něco, jako, s čím jako brutálně dobře pracují. Jo? Jako ty recenze, to je hrozně silný. Jo. A zase mají anonymizovaný, ale vlastně reálně tam ti to dává smysl a ani nepochybuješ o jejich pravosti. Ano, ale teď si nejsem jistý, to je možná se schválně pak podívat, že je určitá legislativa o ověřených těch nákupech a recenzích.
Tak jak to mají, to vidíš, to je dobrá nemusíš věc. zobrazovat to jméno, Okay. ale vlastně musíš jakoby systémově víc, že tenhle ten zákazník dal tuhle tu recenzi a provedl tenhle ten nákup, že? Jo. Což si myslím, že vedou. To vedou asi, Oni no, interně jasně. budou mít ty systémy, ale nemusí pak zobrazovat to jméno, protože... Jasně. lidi Teď to nějaký nebudou hacker a tady Maruška tohle, jo, si koupila tady vibrátor a no, tak. ale mimochodem měli by možná jako v rámci nějakých mít možná ambasadorky na OnlyFans a podobně, ne? To je dobrý nápad, třeba mají, třeba ne, ale myslím si, že ne. Prosím 10%. Za tenhle nápad. Jo, nevím, ale jakože zase... Jakože by učili mladou generaci, jo, už jako na TikToku něco, jako, nebo... No tak, ale to je potřeba. Ne, když to vemu, tohle to je zase skvělý point, kdy video, a my jsme se o tom už bavili, udělat to video, tak není tak těžký. Mhm. Jo, i když teda já teďko se snažím dělat videa pro Mime Creative a nejtěžší je začít. Mm-hmm. Ale jakmile se začne, tak už to jde. Ale je to tak, jenom se překecat, udělat to a zase má to prostě ten dosah, má to představíte ten produkt úplně jinak, jo, a oni to vlastně dělat musí, protože, jak ty jsi říkal, když to někdo drží v ruce, tak si hnedka představíš mnohem líp, jak je to velký, ale tohle bude hrozný díl, Michale. Já si tohle jakože bude takovej stydlivej, no, takovej jako prostě úplně dokážu si představit ten claim prostě na tom YouTube nějaký jako clickbaitovej, no. Prostě. No, to asi nebude složitý. Já bych to nazval možná, jak je velký, když ho drží v ruce. Ne, možná pak dáme 14 dní dovolenou, aby jsme se neobjevovali nikde na veřejnosti. Jo. Nebo studa. Ne, tak sranda musí být, ale samozřejmě ve vší vážnosti ty e-shopy to opravdu dělají dobře a jako učte se od nich, jo, jakože neříkám to, že máte trávit každý večer na růžovém slonově. Ale... Za mě vlastně jako ta myšlenka by měla být, že ve chvíli, kdy vidíte, nebo tenhle segment těch vlastně e-shopů, který jsou v určitém segmentu vlastně zakázaných produktů, nebo spíš, jak to říct, někde, kde jsou penalizovaný určitým způsobem nebo ohraničení, tak vlastně je vidět, jak musí makat silně na těch věcech, který si člověk neuvědomuje. Nedostatek obsah, fotky, videa a spoustu jakoby dalších věcí a hlavně jako budování toho brandu. A zároveň ten obrovský benefit je toho, že vlastně ta konkurence a nástup těchto marketplaceů a podobných, tak vlastně jako moc není, protože do toho se nikomu moc nechce, že jo? Prostě je to obrovská vstupní bariéra. A za mě jako klidně, a to je třeba cvičení, které já kolikrát klientům našim jako říkám, představte si, že měsíc nebudete mít dostupnou kreditku. Prostě nemáte kartu, nemáte jak platit Etsy, Metu, S-Click. Co budete dělat? Nezaplatíte Glamy, nezaplatíte Heuréku, nezaplatíte prostě nic. Co budete dělat? Přežijete vůbec ten měsíc? Spousta těch e-shopů by ho nepřežila. Spousta. Jasně. Jo, protože reálně 80%, a to je ta běžná realita, 80% dělají kampaně. To je nesmyslně moc. Jasně, no. Ale pak jsou klienti, kteří si to uvědomují a jedou i offline a prostě ten direct. A stejně jako, že jo, to je obecně filozofie. Jako jasně, výkonnostní reklamy jsou důležitý, ale z dlouhodobého hlediska jsou prostě dražší, je větší konkurence a kdokoliv, ať už Google, Seznam nebo kdokoliv bude chtít si dělat svoje podmínky. Prostě oni to budou řídit. Takže jako jenom blázen bych řekl, si nebude brand. Jo, přesně tak. Naprosto nemůžu jinak, než souhlasit prostě, jo, jakože ty reklamy jsou dražší, každý rok jsou dražší a budou dražší. V sezóně jdou automaticky nahoru. Jasně. Proč? Protože si to jenom někdo vymyslel. Za prvý, za druhý, jako všichni víc budujou, všichni chtějí být nahoře, takže ale je prostě to jako konkurence v tom, ano. Ale vlastně i to, že všichni dávají prostě slevy na černý pátek, ale zároveň všichni pušou reklamy. Jasně, dávám produkt za 2/3 a ještě na mě stojí víc přidálka toho zákazníka. Jo, jasně, lákejte ty zákazníky tou placenou reklamou, jasně jejte brandové reklamy, určitě. Jo, je potřeba se těm zákazníkům připomínat, ale je potřeba pracovat na tom, aby prostě chodili furt a pamatovali si vás. A i když od toho růžového slona dostanete krabici, na který není potisk, dostanete to prostě anonymizovaný a vlastně tak, aby nikdo nevěděl, co vám přišlo, tak stejně jak si ho pamatujete. Jo, ten růžový slon má prostě obrovský brand. Jo, myslím si, že v Čechách je
jako myslím si, že vyšší 10 000 lidí, jestli ne 100 000, který v životě na tom e-shopu nebyli, ale znají ten brand. Jasně. A tak oni jedují televizní kampaně večer, ale zase až po 10. hodině. Jo, to je zase další omezení. I v televizi musíš být prostě po 10. Jo, jako těch a daří se jim. Jo, ale samozřejmě mělo to taky nějaký rozjezd, ale a neříkám hnedka dělat televizní reklamy, ale jasně, vlastně opravdu pracovat trošku s tím brandem tak, abyste byli zapamatovatelní, abyste byli zajímaví a ne prostě, že když to řeknu úplně jednoduše, hodím feed tady do Facebooku a do Google a pojedu produktové reklamy, protože když budete mít nějaký obsah, který tam nepatří, tak vám ho samozřejmě zakážou a riskujete i to, že jako přijdete od celý ten reklamní účet, že jo, pokud to budete zkoušet dál a dál. Ale když takhle nad tím jako přemýšlím, tak nějaký vlastně sex shop nebo do portfolia by se mi líbil. My už jsme dělali historicky vlastně řekl bych trošku netradiční zase segment, což jsou vlastně pany, vlastně jako erotický pany, customizovaný, no, že si tam člověk může na úplně všechno jako navolit. Hrozně zajímavý, nevěděl jsem, že to ani jako existuje. Přišli jsme s tím, funguje to, je to dobrý, ale takový ten tradiční nějaký pořádný jako ideálně větší sex shop bych si dokázal v našem portfoliu představit. Volejte Michal Mervart na čísle. Ne. Ne, jako, jo, jako za mě tyhle ty segmenty baví. Mě baví i právě třeba ta pedikura, kde vlastně reálně taky bojujeme s tím, že se musíme kolikrát vyhejbat správně produktama a správně wordovat kampaně a vlastně jo. A zase, jakože hrozně často tam jsou používané fotky prostě věcí, které jsou pro lidi jako nechutný, jo, protože prostě pracuješ tam s plísněma na nohou, pracuješ tam s takovýhlema věcmi. A musíš to vlastně správně směřovat tak, aby vlastně ty lidi takhle přece nechceš, aby vypadaly tvoje nohy a zároveň člověk, který ty nohy nemá úplně špatný, tak mu jako zase nechceš ukázat. Jo, je tam potřeba hledat hrozně tu rovnováhu a i bojovat s těma reklamníma systémama, protože co si budem, jak už jsem říkal, jo, najednou je to zdravotní pomůcka, když v životě nebyla a už zase seš ve stejném rybníčku. A tyhle ty e-shopy mě strašně baví, protože reálně je nejzajímavější přicházet s těmi alternativníma cestama. Jo, ty běžný e-shopy, neříkám, že to není zajímavý. Vždycky se tam dá namyslet něco zajímavého, ale čím víc člověk musí out of box přemýšlet, tak za mě vlastně jako nejdůležitější prostě překonávat ty hranice a hrát si s tím. Jo, že to je vlastně něco, co prostě, a myslím si, že my to máme prostě v DNA, že prostě překonávat ty hranice, jo, různý jako opičárny, jo, jak zprava, levo, jak to vymyslet, jak to odrbat, prostě třeba ty marketingový kanály, prostě, aby ti to nezakázali, jo, to je vlastně něco, jako co je prostě ta vášení u mě. Zrovna jsme se dneska bavili o klejmech pro mime a překonávat hranice máme v DNA, se mi docela líbí. Super. Já to říkám nahlas, abych to pak slyšel v té nahrávce a zapsal jsem si to. Jo, OK. Hele, já si myslím, že tohle trošku lehtivý téma máme asi tak jako hodnocený, zhrnutý, drinky máme dopitý, takže je nejvyšší čas skončit. Co si o to myslíš? Drink byl velice lehtivý, moc dobrý. Musím chválit to, že teďko fakt mícháš všechno z ginu. Ti došel všechno ostatní alkohol. Já beru ten tvůj gin totiž. Ano, to je ještě neví. Nátura. Ano. Ne, já tam mám spoustu jako dalších, jako fakt toho mám jako raketu a jenom jedu podle vlastně teď jedné kuchařky v úzovkách z baru, který neexistuje. Takže postupně se propijeme k dalším vlastně druhům alkoholu. To se neboj. Tak se budu těšit. Sex shopy, držte se. To samý všechny ostatní takhle shopy, co teda to nemáte úplně jednoduchý. A uvidíme se za týden. Díky moc, že jste poslouchali a dívali se na další díl e-commerce na ledu. Moje jméno je Michal Mervart a byl jsem tu s Adamem. Ahoj.